Napadlo vás někdy, jak by váš život vypadal, kdybyste se vydali trošku jinou cestou? Co kdybyste byli třeba trestanec? Ne, ne, já jsem nevinnej, já jsem nevinnej! Nebo já nevím, co třeba bezdomovec? Hej, kámo, nemáš korunu? A co třeba takovej prezident? Já bych ty Fortnitey zcela zakázal a místo toho bych zavedl povinný Roblox. Bohužel, nebo teda spíš bohu dík, většina z nás to nikdy nezažije, ale naštěstí tady máme hry, ve kterých je možný úplně všechno. Jdem na to. Zdraví všichni hráči a hráčky, vítejte opět u hry Imagine Lifetimes. Minulý díl se vám strašně líbil, takže tady máme pokračování a dneska si zkusíme trošku víc zařádit, jo. Nebudeme se držet žádných regulí, jsme ve hře, takže popustíme úzdu fantazii. No a pokusíme a hlavně uvidíme, jak se náš život vyvine tentokrát. Tahle hra je samozřejmě simulátor života. Právě jsme byli splozeni. Prosím vás, neptejte se mě, jak vznikají děti, jo. Na to nejsem psychicky připravený, abych to někomu vysvětloval. Ale my už jsme se narodili, už jsme přímo ve hře, no a samozřejmě můžeme si vybrat naše první slovo. Prej správně jsem se dozvěděl, že muty a vaty je německy, myslím, že německy, takže nebo francouzsky, nebo nějakým takým jazykem, kterým nemluvím. Nesuďte mě. Ale takže počkej, co si vybereme? Budeme tentokrát, když už teda, tak budeme, řekneme baba. Řekneme třeba baba, jo. To zní něco, jako by řekl první slovo psychopat. Hele, vybereme si naší hračku, když budeme malí a buď si můžeme hrát s plyšákem, nebo si můžeme hrát s krabičkou, která vydává nějakou hudbu, anebo s palcema. Kašlu na plyšáky, ty jsou mainstream, muzikant z nás taky nebude, no tak třeba s palcema. No, s nohama, prostě proč si sakra nehrát s nohama? Jo, pozor, hele, teď tady už jsme ve školce, takže buď si můžeme kreslit, nebo si můžeme číst, nebo si můžeme stavět. No tak, tady není napsáno, co budeme kreslit, takže já si představuji, že bych byl prostě dítě psychopat, že budu kreslit taky ty hororové malůvky, podle kterých mě pošlo k psychologovi, takže něco takového doufám, že je možný. OK, hele, takže s kým se budeme kamarádi? Tady těch kamarádů můžeme vybrat víc, že jo? Jasně. Počkej, můžeme jich vybrat víc? Jo, my můžeme jich vybrat hodně víc. Tak dobře, tak počkejte, vybereme učitelku, jo? To já budu takový, já budu to nejhorší dítě, budu se bavit jenom s učitelkou. A počkejte, já chci zkusit vybrat ještě někoho, kdo vypadá, že bude taky největší průserář, ale tady ten na kraji. Hello. To bude průserář nebo průserářka, to je taky ten typ, hele, taky ten účes, jo, prostě na kraji ještě včera má kámoše, ve kterých by stál. Jo, to bude můj kámoš. To bude můj kámoš. Společně uděláme velké věci. Jo, hele, teď si můžeme vybrat, co chceme dělat na hřišti. Tak hrát fotbal na písku taky ne. Na houpačce, to nezní něco, co by udělal jako psychopat. Hele, jezdit na tříkolce, nebo počkej, co? Hra na schovku, to je všechno. No hele, na písku bychom si mohli hrát, že bychom rozkopávali jako bábovičky těm ostatním. Fotbal bychom mohli hrát, že bychom mohli do všech kopat míč. Jo, v švihadle budeme lidi švíkat, tady na houpačce budeme schválně skákat, aby to ty naproti bolelo. Na kole budeme jezdit a budeme, jo, to zní prostě gangster na kole. Budeme gangster, co jezdí na kole a vraží do lidí. To se mi líbí. Já jsem dítě z budoucnosti, jo. Ježišmarja, zastane nechutná část. Udělal se nám první beďar, to snad ne. To mě určitě poznamená na zbytek života. Ježišmarja, no ale už jsme na střední škole a máme si vybrat aktivitu. Můžeme být rozleskávačka, můžeme chodit na túry, můžeme hrát fotbal, anebo můžeme hrát americký fotbal. Začneme hrát americký fotbal, ať jsme pořádně jako tyhle drsoni, víte co, takových těch navakanci, co prostě se mlátí na hřišti a prdou se mu míč a Američani tomu říkají sport. Wow. I dobře, mám si vybrat ten svůj crush. Počkej, a tohle je to teda, jo, to bude učitelka. To bude učitelka, tak počkej, zamilujeme se do učitelky. Jako tady nebo si můžeme zamilovat do Rika, jako nemáme moc na výběr, nebo do Marta. Ať si vyzkoušíme taky něco nového, ať obohatíme ten náš život. Hele, dáme učitelku. Když se zamilujete do učitelky, to nikdy nemůže dopadnout dobře. Je většinou tak o 30 let starší než vy, nebo o 50, nebo o 70, záleží, jak moc blbě na tom ve škole jste, ale můžeme si vybrat aktivitu, kterou budeme dělat po škole. A buď si můžeme najíst koláčku, nebo můžeme tedy být na seznamkách, můžeme chlastat, můžeme kouřit, můžeme. Já nevím, mně tohle nepřijde jako ikonka, která by nedělala nic. Já nevím, co v tom vidíte vy, ale já v tom vidím nos, v kterém je strčený nějaký pitlík, to mně přijde jako, že nic nedělání, taky šňupání nebo něco takového, já nevím, já nevím, je tady napsáno nic, dobře, budeme překládat, že to je nic, no tak já nevím, jako správný grázl a vyvrhel by jsme měli kouřit, jo, to je takový jako gangsterský, prostě vás nekuřte, je to hrozný, ale jako správný grázl by jsme to měli, grázl bez budoucnosti musí kouřit, to je jasný. Ježišmarja, dobře, ale máme si vybrat práci, noviny, burgery, anebo u kasy. Já nevím, jako roznášet no,
co bych dělal jako krázo? Abych nedělal nic, já bych si bral peníze od rodičů. No ale dobře, tak začne makat. Jo, začne matka jako prodavač. Je taková ta práce, která nás bude frustrovat, budeme krást peníze z práce a potom nevím, potom jako. Nebo já nevím, co všechno je tady možný. Můžem si vybrat jít na količ, můžu si tady vybrat, jako, že bych nešel na količ? Já nemůžu jít, já co když tam nechci, jako je tady ta možnost? Kriste pane, tak počkej, co bude nejhorší? Astronomie, bankovnictví, biologie, komunikace, tanec, ekonomika. To je všechno hrozně jako špatný. Industriální design, interiér, to je špatný. Marketing, matematika. Hele, dáme si filozofii, jo? To jsou prostě jenom ty lidi, co berou prostě psychedelické látky a prostě přemýšlejí o životě a o vědomí. Jo, to zní něco, co bych mohl dělat, to by mi určitě šlo. O, překvapuje mě, že jsem to zvládnul, dodělali jsme školu. Vypadám teda jako nadšeně. A jako, OK, hele, dobře. Můžu si vybrat, jestli chci cestovat, mít nějakou práci, anebo partnera. Na partnery kašlem, tohle láska se přeceňuje, ale samozřejmě, že ne, ale jdeme cestovat, nebo já nevím, co bych dělal jako vyvrhel. Jdeme do té své práce, jakože frustrovaný z toho, jak musíme pracovat. Jdeme si najít práci internet, network, jdeme old school, nevím si práci v novinách. Ježíš, má to nevypadá dobře. Můžeme makat v restauraci, můžeme makat v marketingu, anebo můžeme být amatérský umělec, jo. Budu prostě kreslit ty abstraktní šílený obrazy. Chci vidět, jak budu pracovat a za kolik. Jo, počkejte, já to musím zase podepsat, že jo. Tak pojď, podepiš to. Makáme od 8 do 5, máme, no to není moc. $1200 měsíčně, to není úplně jako pohodě, ale můžete mě vysvětlit, jak amatérský umělec souvisí s tím, že tady budu mačkat knoflíky, to jako mě chcete říct, že prostě tohle je vrchol mý kariéry, to ne, že ne. Ježišmarja, nějaký můj divný kolega, ahoj, vítej v práci, no jasně, dej všechno do zelenýho, to už jsem nakonec udělal všechno, nakonec nebudu tak blbej. Ježišmarja, že já jsem to tady hroutit. Mě by zajímalo 1, 2, 3, 4, mě by zajímalo, můžeme to jako podělat schválně? Počkej, zkusíme to tady co nejvíc podělat. Neřekne mě, že jsem třeba úplně blbej, nebo něco, dáme to všechno do červeného. Já chci všechno do červeného. Nemůžu už víc dětí do červeného. Hle, a ono to možná za chvilku zhroutí, než tu mačka blbě. O, tak vypadá, že ne, musíme to všechno odmakat. Ach jo, tak. A ještě co to chtěl, 1, 2, 3, 4. Ono to furt mění, ježišmarja. Tak. Makej, zvládli jsme to, jsem upřímně překvapený. 9 napíšem, tak. A teď rychle, zkusíme se aspoň vypracovat, když už jsme teda grázl, co kouří, tak se můžeme trošku vypracovat. To není úplně jednoduchá práce, hergot. 2, tak. Ježišmarja, už teď je ta práce štve, já to jsem tady první den. Ježiš, on mě není ani schopný říct pořádně, co mám dělat, ten můj kolega, on si to furt rozmýšlí, on musí dělat něco jiného, on si vychutnává tu moc. To není úplně pozitivní zvuk. No jsi příliš schopnej, že ne? No, dáme nějakou výplatu, no. Jo, hele, tady těch pár drobných. Ano, dobře, jsem strašně nadšenej. Skvělej život. Dobře, můžem si vybrat další práci, vztahy, anebo bydlení. Tak počkejte, se podívám na vztahy. Když tam bude ta naši učitelka, tak ji berem. Zase o nás postará, někam jsme to v životě nedotáhli. Dáme si adr. Já chci jiný pohlaví, já nechci chlapi nebo ženskou. Ne, počkejte. Jak máme swipovat? Ne. Aaron vypadá sympaticky. Ne. A i vy, jo, to je sympatiák. Ksina taky chci. Oliver, který vypadá jako holka. Dobře, beru. Ne. Pablo, dobře, Pabla berem. Pabla Lestro taky berem. Misty taky berem. Ne, Quinn, ne, to jsou moc hnusný. Tohle, Jara, Čeda taky. Máme si vybrat partnera, počkej. Aaron vypadá sympaticky. Aarone, jdu si pro tebe. Máme si vybrat ty prande. Romantický, u ohně, intelektuální. Tak intelektuální spíš jako ne. Ale počkej, dáme nějaký dobrodružný. Můžeme si vybrat náš další move. Buď to uděláme oficiální, utečeme. Ne, já cítím, že s Aaronem by to mohlo být už jako na furt. Uděláme to oficiální, Aarone. On mě vysmál? Aaron mě vys, cože? Tak to ne. Máme tady Cheda. Agreus by měl radost. Čede. Agreusy, Ched je můj. Geleti. Takže počkej, rande si dáme romantický. Jo, s Chedem to nesmíme podcenit. Tak počkej, jednorázovka. Ne, já to chci oficiální. Ne, Chede! Ne! On mě zradil. No tak dobře, tak se tady spokojíme. Jo, počkat, to je Pablo. Pablo je ta moje osudová láska. Pablo, čekám na tebe svůj celý život. Pojď, užijeme si dobrodružný rande a pojď, uděláme to oficiální. Uděláme to oficiální, Pablo, já tě chci. Pablo, prosím, Pablo.
O, Pablo! Jo, já cítím tu lásku ve vzduchu, všude padají kvítka z růže. Dobře, na dítě kašlem to nechcem. Na dítě kašlem nechcem, i když úplně jsem si jistý, jak bych s Pablem mohl mít dítě. Zeptejte se rodičů, ale počkej, máme vybrat velikost prstenu. Ty vole, Pablo, neblbni. Já dělám prodavače v Tesku, já si nemůžu dovolit větší prsten. Jo, to je tak debilní zlatokop. Ne, dobře, víte co? Můj styl života je takový, že já se vezmu půjčku na ten prsten, budu to splácet celý život, abych mohl dát největší, aby měl Pablo radost. Máme si vybrat velikost pozvánek, ale s Pablem to bude velkolepý. My si vezmeme půjčku, kdo za to zaplatí, nebojte se, banka, potom exekutor až mě podá pračku, ale to nevadí, máme si vybrat barvu u brousků, tak počkejte, dáme si černou, jo, to zní dost psychopatsky. Máme si vybrat velikost dortu, hele, platí to banka, maximální, yes, jsme s Pablem partneři na život, jo, yeah, super. O ne, až nemůžu ještě do domova důchodců, já už chci do domova důchodců, postav mě tam. Já si musím koupit ještě předtím barák, ježišmane, budem celý život bydlet u rodičů, nepotřebujem barák. Jak si můžu vybrat jenom malý apartmán, anebo přívěs? Jo, to zní jako idylka, budeme s Pablem bydlet v přívěsu. To zní dobře, přesun si své věci. Já se obávám, že tuhle jednu krabici asi jako zvládnu. A co v tom je? Ponožky od mamky, nebo můžeme si vybrat z mazlíčka? No hele, radši si vybereme kočku, protože ta od nás má větší šanci, že strhne a bude se mít dobře. To se bojím, že s náma se moc dobře mít nebude. Vybereme si dekoraci, dáme si kaktus, jo. To je jediná věc, kterou nám ta kočka nezničí. Velikost televize, hele, banka platí. Bereme extra, extra large. Opravdu si dal svůj život dohromady, no, nejsem si úplně jistý teda. Dítě nechcem, na to kašlem, svatbu znova, ale počkejte. Možná můžeme, počkejte, jde to. Sice na nás Pablo čeká doma, jo, ale hele, jako... Možná jsme si to rozmysleli. Co takhle tady naházet pár ženských a zkusit nějakou jednorázovku, to zní něco, jako by člověk s mým životem udělal. Tak ho si vybereme, hele, hole vypadá sympaticky, pojď holi, pojď. Jaký ty prande si vybereme, hele, tu musí být intelektuální, musíme si hrát na to, že jsme chytrý, aby nám to všechno zbaštila a mohli jsme si pořádně užít. Můj další krok. Jak bych vám to popsal? Ne, počkej, holi se na mě vykašlala, to snad ne. Ne, musím zkusit někoho dalšího. Zoe, no tak jako spokojíme se ze Zoe. Dáme adventure dobrodružství někde v lese. Ale samozřejmě, prosím tě, co ty si myslíš, že bych s tebou chtěl být? Ne, jednorázovka. Ono to vyšlo, chudák Pablo, co jsem to udělal? Ne lidi, já jsem troska v tomhle životě, já si to můžu dovolit. Au. Jo jasně, já si můžu vybrat, jestli se kvůli tomu rozvedeme, a nevím, jestli mi to projde. Hergot, tak to počkejte, to nevím. Tak co? Počkejte, ne! Well played? Jo, na to prošlo. Uf. Ježišmarjo, Pablo is nic netušit. Jsme v pohodě, ale já jsem spokojený se svým životem. Můžeme jít do důchodňáku. Můžu si rozsvítit lampu? Jo, ne, já tady chci si je po tmě. Já tady chci ve svým důchodňáku svítit, sedět po tmě a přemýšlet o svým hrozným životem. Tenhle život stál fakt za... Já jsem mi tady jen vyskočil ten ovladač, abych si pustil televizi. Já jsem umřel. Za to určitě můžu ty cigána. To jsme si toho moc neužili teda. Ježišmarjo. No, byla to strana, akorát teda moc zajímavý život. Nebo my jsme měli teda dobrý život, ale jako na měřítku hodnoty, jestli dobrý nebo špatný život, tak to byl špatný život. Já doufám, že mě chápete. Každopádně aspoň si z toho vemte příklad a neopakujte moje chyby a snažte se v životě, ať to dotáhnete co nejdál, jste hlavně spokojený. Mějte kolem sebe lidi, co vás mají rádi a pořádně makejte, ať to někam dotáhnete. Já vás strašně musím za to dít, pokud se vám video líbilo, tak rozhodně lajkujte, můžeme zkusit i nějaký další hry, které jsou podobné tomuhle, nějaký simulátor života, rozhodně, když tak do komentářů pište nějaké vaše tipy a připomínky. A jako vždycky, já vám děkuju moc, uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a koukejte tady hardit život. Jo, ne, že to vzdáte. Čau.